Nacházíme se u Moravského mostu, poblíž křižovatky u Fortny a jsme na historickém místě. Ještě před 100 lety tady byla Moravská pevnostní brána. Z pevnostního období nám tady zůstaly stát kasárny, vodičkovy kasárny a jezdecké kasárny, kde je okresní soud, ale opevnění a hradby bastionové pevnosti barokní tak zmizely. No a v průběhu rekonstrukce křižovatky a při výkopu pro kanalizaci tak se podařilo objevit základy, které právě souvisejí s těmi pevnostními objekty a hlavně s tou Moravskou bránou. Čili podařilo se odkrýt například zeď, která lemovala vodní příkop, který vlastně byl mezi tou bránou a mezi řekou, a potom dále pozůstatky té samotné brány. My podobu té brány známe z výkresů, ale nám se podařilo odhalit její spodní část, její základy a také některé, řekněme, části konstrukce té brány, takže například čep, který vlastně souvisel právě s tím padacím mostem a vlastně s otevíráním té brány, a zachytili jsme právě vnitřní část konstrukce těch základů, které byly jednak z cihel a jednak tedy z kamene, z pískovce. No a potom další prostě průběh té stavby, která byla poměrně mohutná a vlastně sahala až tamhle do blízkosti těch vodičkových kasáren. Je to jeden z největších odkryvů pevnostní architektury, který zatím v Hradci Králové byl, a nálezem té brány se také jedná vůbec o jeden z nejzajímavějších objevů, protože ty konstrukce, zděné konstrukce té brány a těch dalších souvisejících staveb, tak jsou jako poměrně zajímavé a vypovídají nám dobře o tehdejším stavitelství, a také si uděláme představu o tom, jaké množství toho stavebního materiálu muselo být vyrobeno při stavbě té pevnosti, a potom samozřejmě i jakou práci pak dalo její rozebírání před těmi přibližně 120 lety. Jinak ty zděné pozůstatky tak datujeme do 80. let 18. století, kdy právě ta pevnost byla stavěna. Nejsou to samozřejmě jediné relikty pevnosti, které máme i v okolí stavby, tak samozřejmě pod současnou dlažbou se nacházejí další pozůstatky, a tenhle ten náš aktuální objev je důležitý právě i v tom, že vidíme, že sice ty nadzemní části pevnosti byly zbořeny na tom přelomu 19. a 20. století, ale ty základy, ty podzemní části konstrukcí, tak zůstaly zachovány ve velice dobré kondici a ve značném rozsahu. Takže i pro budoucnost je to cenné zjištění i určitá výzva, aby se tyto cenné pozůstatky po vývojové etapě Hradce, po pevnostním městě, zůstaly zachovány.